Krešmo lesy, kdysi známý lesník a klimatolog, si v 80. letech, myslím, ještě dřív stěžoval, že společnost není schopná dát jednačný pořád na mikroluční funkce lesa a podle toho tomu přizpůsobit lesní tvar. To tady platilo o lesním hospodářství. Obávám se, tato situace trvá do dneška a nevím teda jako, co to změní, jestli tady ta kalamita možná, ale možná, že taky nic a pak budu mít opět smůlu. Třetí věc, jsme tady dlouhodobě svědky systematického zneužívání peněz, který se většinou říká jako na zlepšení životního prostředí, na podstatě jakási adaptivní opatření často perverzního charakteru. Asi nejdrsnější případ povodeň z Naturaleze je vodní tok a oni ho znovu narovnají a dělají to za protipovodňovou ochranu. A to už nemluvím o tom, že se hromadně dál staví záplavy území, když jste se podívali do Holešovická rýna, Limně dolní, co tam někdo postavit po 2002. Zřejmě proto, že právě zeptat 25 miliard korun škod z těch 73, co se český přímý ekonomický školy pouze, ne ty nepřímý, jo, co se u nás odhadovali. To je taková, s tím souvisí to, jestli teda stavět přehrady, nebo spíš drobný vodní toky, ale mě natovat vodní toky, to se neděje. Přitom, kdyby ty vodní toky byly mělčí a trochu se kroutily, nebyly vybetonovaný a tak dále, a někde dokonce zatrubněný, tak jako by se část problému odstavil všem pouze část. To, že se nedělají, neobnovují území se nekolikty stavět, ale na půdě. To jsou ty různý remínky, protierozní meze, rozpětá zeleň. To, co bude těch podcast po Česku, to byla mozenská krajinka, jo, tak by to bylo být vzorem, když tak nedělá na půd, jo, tak to je trošičku problém. A budu já teda nevím, jak ty lidi odnaučit žrát, no, se to během transformace několikrát zkoušel, ale nějak to moc nezapůsobilo, bylo hodně rozežený a v tom je určitý problém. Ale jako pak je jedno, že zejména na té jižní Moravě, to východní Norimsko a západní Břeslavsko, tam už to začíná být, že jsme na kámen a co to je dělat taky obel, kde se dá v hlediska milosti. Což je naprostá tragédia, dokud tam nepřijde ta chlévská mrva a dokud se ty lány nerozdělají. A jako bylo kdysi, ještě v éře Stalina vznikal plán pro vzdělat a spíš pro Kazachstán suchej. V podstatě rozděláme tu step v takovým pásem, jaký si na čtvrtce, a teď jsem měl po kilometru nebo tak, tak pro velký území možná to bylo rozuměné. Něco takového, když jsme potřebovali poslali samozřejmě, tak by to šlo po těch terénních vlnách a podobně. A samozřejmě otázka taky, jako by to bylo ozadom hodnými druhý stranu a podobně. Zatím jediný, co se nechtěně udělalo, to, že když zemědělci byli líní udržovat cesty, tak nechali zarozřezit po kraji pole těch velkých lánů. A tam jako vznikla jakási je tomu nekvalitní zeleň, ale jako je to taková trochu stromová, nebo pásmu stromová keřů, když to řeknu slušně. To je taková sedí, co v té přírodě pozoruju. Samozřejmě není to všude stejný, jsou regiony lepší, dál zachovajší a kontrolnější, ale už mluvím dlouho. Ono vždycky důležitý je vlastně ten přístup státu, jo? Protože vlastně to, jak vypadá ta krajina, tak samozřejmě zemědělská, tak je hodně věcí státu, protože ten stát ovlivňuje to hospodaření na té zemědělské půdě právě těma dotacema. A ty se vždycky nastavují nějakým způsobem. Sem přijde nějaká osa vlastně z Evropské unie, ty řeknou, tady máte nějaký rámec a pak si tohle ty národní státy dopracovávají sami. A tady vlastně zaznělo, že postavit třeba přehradu nebo revitalizovat tok je otázka na 20-30 let, než se vyřídí vlastně všechny věci, než se to postaví. Změnit hospodaření v krajině je vlastně otázkou změnit nařízení vlády České republiky k podmínkám dotací. Jo. A v dalším roce už můžete jet prostě, samozřejmě nemůžete udělat tak nějakým velkým nárazem, aby zase ty podniky na to nejsou úplně připravený, že jo. Tam to samozřejmě asi by mělo nárok třeba na více pracovních míst, samozřejmě ty pracovní místa do zemědělství a do lesnictví obsadit je dneska při 2,7% nezaměstnanosti velký problém. A třeba jsme tuším, jak ty zalesňovat ty ohromný kalamitní holiny, kdo to bude dělat, protože tu těžbu můžou udělat harvestory, vyvážečky, ale potom tu pěstevní činnost musí udělat s těma sektoromotikama ty lidi. Takže my pokud sem třeba nepustíme půlku Ukrajiny, tak asi jako nevysázíme ty lesy, jo. To jako na to jsem zvědavý. A
to stejně asi v tom lesním, v tom zemědělství, ale jsme schopni velice rychle, tím, když jsme začali s tou půdou začali nakládat jinak, začali jsme tu krajinu trošičku strukturovat, rozbili bychom ty velké lány, začali bychom dát organickou hmotu, začali bychom tam pouštět třeba agrolesnické prvky, tak okamžitě vlastně to nějaký dopad vlastně mít bude, jo, a velice rychle. Tam já, co jsem kráčel, vlastně, že teda ta krajina naše zadržuje jenom těch 5 miliard kubíků vody místo těch 8,6, takže 3,6 miliardy máme deficit, co je řádově jinde někde, než jsou všechny přehrady dohromady, jo. A tak kdybychom začali hospodařit zemědělsky jako způsobem tím přijatelnějším a přírodnějším, tak bychom se velice rychle dostali třeba o 1-2 miliardy prostě nahoru během 10 let. To tam bylo teda popisováno v studii. Děkuji. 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 Pojďte do přes, nebo, tak již tak. Budeme mluvit teda na vás. Já se chci zeptat pana inženýra Kašpárka. Haló. No, už je to stejně asi na maximum. Ve věci těch suchých, pardon, povodí. Vy jste se zmiňoval, že vlastně suchá povodí jsou schopna akceptovat větší množství vody, než povodí vlhká. Jestli se to vztahuje i na povodí suchá, kde už třeba došlo k masivní erozi půdy. Protože já si myslím, že jedna z klíčových věcí z hlediska kapacity zadržení vod v krajině je vlastně ten půdní fond, v jakém stavu je ten vlastní půdní fond. Takže vy jste se tady zmínil o tom, že suché povodí je prostě schopné akceptovat vodu. A jestli, co jste vlastně myslel přesně tím suchým povodím, jestli jste myslel vysušenou prostě krajinu, ale se zachovalým půdním fondem, nebo co jste měl přesně na mysli? Já myslím, že si snadno porozumíme. Já tady mám tabulku, z čeho vycházel ten autor, který jsem citoval. To jsou takové toky jako třeba Kocába, Bezina, Radotinský potok, čili jsou to ploše povodí jako desítek nebo stovek kilometrů čtverečních, na které ale spadla srážka třeba 100 mm. Čili to platí pro to povodí jako celek. Samozřejmě, že když spadne přívalový déšť intenzivní na pole, který předtím už bylo postižený erozí, jo. Ale zejména, když spadne na pole Kukuřice, na který předtím spadla celá větší bouřka a udělala se na něm krusta, na tom pole, tak se to chová jako beton. To je v podstatě, já jsem od roku 1968 dělal 20 let v jmenovacím ústavě a všechny ty kukuřiční povodně, počínaje tenkrát vyplavený náměstí Litomyšly a prostě těch desítek, a skutečně všechny byly z kukuřice. Když byly vedle brambory a byly povrstevníci, tak se nic nebylo. Čili samozřejmě, teďka ten příklad, co jsem jmenoval na tom Koleževickém potoce, tam chmelnictvo prostě odnášelo, no, protože ta chmelnice je ty erozy náchylná. A přitom ten odtok ty vody byl malinký, jo? Byly to 3%. Čili to platí oboje, jo? Jako na malý ploše, která je zdevastovaná, nebo kde ta voda je zhutněná, nebo stužená teda tou krustou, která když se tím zabývali Moldavané, tak říkali tenkrát, že ta půda je kvalitnější, že to je náchylnější, že počívá víc jedných částic a to krusto se udělá lepší, nepropustnější. Z toho hlediska ty zdevastované půdy, kde už zůstávají jenom ty hlubější frakce, jsou tomu méně náchylní, ale pořád se to vyskytuje. Čili tohle, co já jsem říkal, jsou měřítka
vesnítek nebo několika málo stovek kilometrů. To je tam, kde to má význam jako pro ty vodní toky, jako nějaký nevelký toky, ale prostě tam docela politávka, klobá, prostě takovýhle pro detail, to může být úplně jiná. Když je to ve strašném stavu. Stačí mluvit. Věčer. Já bych měl dva dotazy, nebo možná jednu poznámku. Pan Petr tady zmínil, že na svém pozemku zrušili meliorace. V médiích občas slyšíme takové nářky o tom, jak bylo všechno zmeliorizované a že se to o to nikdo nestará a že přestávají plně svoji funkci. Já se tam, není to pozitivní děj, a neměli bychom občas třeba tomu i nějak pomoct ještě. Odpovím, udává se, že neudržovaná meliorace se tak za 15 let zruší sama. A ono to platí pro ty meliorace, které se dělaly z trubek za socialismu, které se rozsejpají ještě jednou zbrznou. Ale neplatí to pro ty meliorace, které se dělaly teda Lurka za císaře pána, kdy ty trubky byly vypálené, tvrdý a ty fungují do dneška. To je, co já jsem zjistil. Já ještě to druhý. Nejenom z dnešních přednášek, ale i z jiných, mám pocit, že se Výpar demonizuje, ale není to naopak dost významný prvek pro udržení obyvatelnosti té krajiny, tento místa. Pro Výpar ukazuje krajinu. Právě, jo, ale přitom se demonizuje. A ještě, a takže bych se zeptal, měří se nějaký ty existuje metodika pro měření vertikálních srážek a aby se teda, kolik se teda aspoň z toho výpadu v místě, no, v podstatě bylo tady řečeno, že je to nula, ta recyklace. Ale to je při zanedbání. Je to málo, jo. Při zanedbání rostlin. Jenom těm samoserušujícím melioracím. Před nevím kolika lety, možná je to 10 více, pan Pítek určitě to bude vědět, vznikl pojem krajinný prvek. To není významný krajinný prvek z hlediska zákona 114 o ochraně přírody a krajiny, ale takzvaný krajinný prvek, kdy zemědělec, pokud vlastně ho vytvoří uprostřed půdního bloku, tak na něj dostává, nevím, jestli dotaci nebo neplatí daně, ale je prostě zvýhodněn. A je to asi 3 roky, tak tady, že původně to byly různý pásy zeleně se vysazovaly, asi před 3 roky přibyl krajinný prvek mokřad. A ten krajinný prvek mokřad do značné míry vlastně zemědělcům kryje ztráty na hospodaření, protože se jim uprostřed těch obrovských půdních bloků objevují mokřady z těch ucpaných meliorací, které vyvřou na povrch a už se tam nedá hospodařit. Jo? Takže skutečně tahle ta věc se pozitivně projevuje. Jsou 2 pojmy. Krajinotvorné prvky podle zákona 114 ochrany přírody krajiny a pak jsou krajinné prvky, které jsou podle nařízení vlády 307 paragraf 11. A bohužel tam byl ohromný problém, že vlastně ze začátku, kdy začaly dotace, tak krajinné prvky vlastně vůbec nebyly. A docházelo k tomu, že ve své podstatě, když zemědělci hospodaří, tak to hospodaření probíhá na takzvaných dílech půdních bloků nebo na půdních blocích. A ten půdní blok má nějaké podmínky v rámci toho hospodaření, aby se toho vlastně mohl zanést, aby se na něj měl nějaké dotace. Tak ze začátku bylo tak, že když tam byly třeba stromy, solitérny nebo remísky, tak se to z té plochy odečítalo. A tím pádem ti zemědělci, kteří vlastně koukali jenom na peníze a neměli tam to srdce, tak vlastně přicházeli jsme všichni o peníze, samozřejmě za tyhle ty plochy,
A ti, co vlastně koukali hlavně na ty peníze, tak prostě šli, aby solidární stromy pokáceli, remisky třeba zrušili, to se prostě likvidovali. Takže z toho začalo velký halo a vytvořili se takzvané krajinné prvky. A teďka ale je tam ještě problém v tom, že u nás jsou známy pouze krajinné prvky, které jsou uvnitř toho půdního bloku, a nesmí být na kraji půdního bloku. Jakmile máte na kraji půdního bloku, tak vám to stejně odešlo i dneska. A pak tam byl další problém, že vlastně nekorespondovaly ty krajinotvorné prvky podle zákona 114 a krajinné prvky podle nařízení vlády k dotacím, že vlastně v tom zákoně bylo mnohem více vlastně položek, byly tam zatravně údolnice, kamenné snosy, solitární stromy, remísky, mokřady. A teďka část toho, co tam byla, tak nebyla ale v tom nařízení vlády v těch krajinných prvcích. Takže byste měli něco, co bylo chráněno zákonem, ale zároveň to nesplňovalo vlastně tu definici toho krajinného prvku, což třeba byly ty mokřady. Takže my v momentě, kdy jsme vytvářeli ty tůně, tak jsme sami sebe ekonomicky trestali, že jsme to museli vyškrtnout z těch půdních bloků, jo, což bylo úplně dvojitý. Takže já právě u toho, když se to před třeba rokama měnilo, tak jsem u toho byl, protože tam se to zneslo právě na Republikové radě Asociace soukromého zemědělství. Tak jsme tam s ním zautočili vlastně na tehdejšího ministra Jurečku, protože on tam tenkrát přišel, že tam byl náměstek Dolejský z ministerstva životního prostředí a vlastně nám říkali, že bude 8 miliard korun na zřízení vlastně malých vodních nádrží v krajině jako investiční dotace. A my jsme říkali, to je hezký, že nám nabízíte investiční dotace jako zemědělcům, ale my když ten, tu vodu tam v té krajině zřídíme na té zemědělské půdě, tak nám pak okamžitě vezmete peníze vlastně za tu dotaci na to hospodaření. Takže na základě tohohle toho se to vlastně začalo měnit. A tam je prostě problém, že je hrozná byrokracie. Tam třeba vlastně ty ministerstva, Státní zemědělský intervenční fond, třeba který platí agentura pro zemědělce, tak měli ohromný problém s tím, že vlastně ten mokřad se v průběhu roku mění. Když ho máte na jaře, tak on má nějaký rozsah, ale potom, když to právě sucha, tak ten mokřad může třeba i skoro zmizet. Jo, ale to fakt vyschne, takže jakoby tam není. A teď jako oni tohle to nejsou skoro schopní pojmout. Jako. Takže to byl ohromný třeba problém, jak tohle to vymezit. No. Takže tohle to vlastně ke krajině prvkům a k tomu čemu. Takže mi to vysvětlilo, já jsem totiž fotografoval dokumentace takhle brutálně podřezaných stromů v těch remízkách, a jaká mi to právě bylo, tak jasně, na to bych chtěla něco, proto dělala jsem to chtěla někde uplatňovat, co to je zase způsob těžení dřeva, kdy v krajině se právě vyrubaly vložně, ale tak jako ty remízky, že to asi bylo, že v tím řešili asi tenhle ten uplatňuje z ministerstva zemědělství akce, že se budou takové rybníky dělat v zamrzení sucha, což je jako absurdní. Samozřejmě pro to blízké okolí, ne, že by se ty rybníky neměly dělat, ale nemělo by se říkat, že budou zajišťovat něco, co nemělo ještě. Ono ještě záleží, kde jsou. Když budou někde, jako tady tam říkal, že jsou tam třeba 700 mm, no, tak tam se ta voda udrží, ale na jižní Moravě, kde jsou skáčky 450, tak je totální výpad 700 a bude 750 a víc, tam žádná voda nezůstane. Takže to je. A ještě jednu věc, ta teplota se zvyšuje, tím se zvyšuje ten potenciální výpad, ale když zkoumáte, na čem závisí roční výpad, tak ten nezávisí na teplotě, ten závisí na srážkách. Na většině našeho území, protože prostě ty teploty je vlastně už za to, bez jakékoliv změny klimatu, ty teploty je všude vždycky dost. Já tady jednu věc, ono dneska máme v republice asi 50 000 hektarů vlastně mokřadů a měli jsme do 18. století asi 950 tisíc hektarů mokřadů, což je vlastně skoro třetina území, byla vlastně nějaký podmáčený plochy,
protože máme jaký 3,5 milionu hektarů zemědělský půdy, že jo. A já třeba k tomuhle tomu, co jste říkal, tak ten odpad vlastně funguje jako přirozená klimatizace, že jo, protože on vlastně ochlazuje ten prostor vlastně kolem sebe. A naopak, když třeba máte ty velký pole, tak ty zase právě v tom létě, taky to pole, na kterém já jsem byl focený, tak funguje jako varná deska, že jo, to velice dobře popisuje pan doktor Pokorn vlastně z Budějovic, kdy vlastně to sluneční záření, vlastně, který jde na tu zdiskovanou půdu, kde vlastně není nic, tak vlastně vysušuje ten prostor okolo sebe, že jo. To si myslím, že takhle jako funguje, protože... To tak funguje, jenže dokud tam nějaká voda je, když nastane to, co je teďka, ta voda tam prostě už nikde od července žádná není, no tak jako už se nemá co odpadovat. Dobře, to je jednoduchý, proto by ty stromy prostě neumíraly. Je, ale dneska se nám odpaře voda z 50 třeba tisíc hektarů mokřelů. A do 18. století se nám odpařila z 950 tisíc hektarů mokřelů. To je násobně mnohem z vody, si myslím. Že? No, jako to je možný, jenže jestli se odpařovala z takhle velký plochy, tak se zase ty srážky byly stejné. V podstatě tak se odpařila dřív. Ty průtoky byly menší. Ty průtoky byly menší, to je to, co jsem říkal, že se to říká zvedlo asi po 10 kubíků z toho celého území, což je dost poměrně. Ale zase prostě opravdu ty srážky jsou jako u nás naprosto dominantní. To je tak jako. Jako se objeví v novinách, že prostě vláda nedělá nic proti tomu suchu, aby nebyla voda ve studních skutků, to je prostě poničné větu deště. A samozřejmě, že může dělat strašně moc pro půdu a pro přírodu, pro všechno, jo, ale to jako, že prostě vyskne voda v nilách, jako to prostě funguje. Já teda jsem zastánce toho, že se vždycky snažím nebo žít a vracet se k tomu tak, jak to původně v té přírodě bylo, protože to si myslím, že ta příroda vždycky hledá rovnováhu, že? Jak se to vychýlí z té rovnováhy nějakým směrem, tak se vždycky najde nějaká tendence do té rovnováhy vracet. Jo? A my jsme vstoupili do něčeho, jako lidi, když jsme začali být dominantní druh a začali jsme vlastně tu rovnováhu nějakým způsobem narušovat. Narušili jsme ji a ta příroda nám teď asi nějakým způsobem ukazuje, že to naše narušení, že se jí nelíbí a že se to prostě do té rovnováhy nějakým způsobem prostě dá. No? To je můj názor. Ale jako si musíte uvědomit, že ta rovnováha už byla narušená minimálně hodně v tom 19. století, že tam byly ty sucha větší, než byly teďka, byla kůrovcová kalamita úplně stejná nebo větší, že jo, a bylo období, že na Krkonoších nebyly žádný stromy, protože se vozily do Kutní hory, prostě Varama, tam se vozily od Labe ještě do kanál, přímo až ke Kaňku, a to pak jako pak jsme dosti lidi něco provedli a my to teďka zase dostáváme v té špatné fázi. To máte pravdu, že nebyl tady lidi. Tady ještě další diskutující, tady to je moc tady čekají. Děkuju, mi se teda takhle přednáška strašně líbila, tady všech těch zúčastněných, moc se mi tam vyhovořila ta poznámka o tom, že jsou velmi důležité ty přirozené lesy, to jsem zpracoval kdysi pod panem Jaroslavem Horákem, který byl žákem Aleše Zlatníka, tak jsem v té době na střední škole, ale prostě jsem se moc neučil, ale jsem se na klimáte zajímal, takže to mě strašně potěšilo, právě téma přirozených lesů. A pak jsem se právě dostal díky tomu na tu Zakarpatskou Ukrajinu na bok i vám, kde ten Zlatník působil, a ještě mi to doporučil pan kolega Buček a další. Takže to je úplně něco, co mě fakt těší, že konečně se o tom mluví víc. No ale přijel jsem teda, já působím, mimo jako doma, kde se cítím dostat taky doma, tak ve Zdobnici, souvlastní. A my tam máme takový problém, že toto území naší místní části souvlastní se má zatopit přehradou a neustále prostě se to mluví, byť jedno ministr řekl, ne, že to teda nebude, ale je to stále v tom generálu a radní pro životní prostředí Královéhradeckého kraje prostě to zase dává do nějakých studií a tu studii provádí firma, která tam tu přehradu měla stavět.
No takže my jsme ti špatní, že prostě tam bydlíme a hospodaříme, máme taky třeba na zahradě obrovské tři tůně plné čopů horských, kolem nás nebeská rybná farma má ekologický chov krav a tak dále. Ale prostě, že tam byla přehrada, nevím, jak by to pak vypadalo, musel by být čističky, nevím, jestli by tam ty krávy mohly dál být, protože to je zase dusík a že ho poškozuje do tu vodu. A furt jsme tam takové nejistotě. Já jsem naštěstí tam vlastně pozval třeba Stužku, takže naše východočeská Stužka, které jsem vlastně ve výboru, tak jsme tam dělali výlet z praváka Raka Ořeka. Podívejte se, to je naturové území, že jsou zde naturové druhy, je tam rápenec, je to přirozený krásný tok toho v tom údolí, nevím, jestli se o tom málo kdo zná, to Dubnice. Je to první zóna KKO Natura, ale prostě my jsme ti špatní, že tam tu přehradu nechceme. Přitom z Dubnice letos byla poloprázdná, podobně jako pracovně působím u Doubravy, přírodní parku Doubrava na Třemošnicku u Pařížova, tak Pařížov se nám letos vyschnul, podobně nám vyschla i Krouka, případně a těch horských vodách třeba i pastvin. Tak já prostě nevím, jestli prostě Královéhradecký kraj nám prostě chce říct, že prostě my jsme ti špatní, my se tam bráníme s tou rokytnicí v Orlických horách a s ostatníma zachováme údolí a nechceme dát tu vodu těm lidem. Prostě je to takový divný. Já jsem chtěl zeptat, co si o tom myslíte. No, já vím, o čem mluvíte, protože záležitost Pěčína znám přímo od kolegy Martina Janouska, který jsem v takový plonku, když jsem byl na škole, takže vím, o co se jedná. Nedávno, nedokážu to asi přesně ocitovat, ale nedávno kolega docent Rulík z katedry ekologie to vyjádřil úplně krásně. K čemu nám budou přehrady, když do nich nebude pršet voda? Jo? A to je ta záležitost, prostě, co jste teďka říkal. Jo? Prostě Pařížov na dně, pastviny na dně, jo? Vltavská kaskáda, takzvané multifunkční využívání. Nakoupejte se přehradě, když pláše 200 metrů od vody, která je tam někde dole, jezděte tam na houseboatu, když vám leží na kamení. Prostě ty přehrady mají smysl na všechny tyhle funkce, pokud budou srážky tak, jak byly. Jestliže máme výhled, že ty srážky nebudou, tak budeme mít prostě v krajině zdi, za nima vybídlený, zničený území, který se jednou za čas zaplaví, pak tam bude vyschlý bahno, tak jak jsme to teďka viděli to v létě, ale jako ta přehrada vodu nevyrobí. Jo, ta se tam musí prostě dostat z vrchu, jo? Tímhle to nevyřešíme. Jo? Možná prodloužíme agonii toho průmyslu, možná v lepších letech dobře bude co pít v Praze, protože zrovna nevyschne prostě přehrada na Želivce, ale prostě problém sucha to nevyřeší. Jako ten vyřešíme úplně jinýma věcma, to, že se naučíme žít s méně vodou, nebudeme tou vodou plýtvat. A když už jsem se teda ujal mikrofonu, já jsem měl možnost před 3 až 4 lety jezdit na projekty teda připravující potenciálně členské země EU, i když nikdo neví, kdy vstoupí, a to byla Makedonie, Srbsko a Turecko. A tak jsem si říkal v tom Turecku, když jsme tam prostě jezdili, říkal, proč my, proboha, máme takový problém se suchem, když Turci umí hospodařit v těch podmínkách, které jsou úplně ořád, někde jinde. Jo. Tady, řekněme, se změnilo klima za posledních 30 let, že jsme se posunuli někam, řekněme, do Bulharska, Rumunska, stěží, možná prostě o 500 km směrem jihovýchodním, rozhodně teda ne k mediteránu, že my nebudeme mít nikdy mediterální klima, ale to jsou podmínky, kdy my vyčíslujeme miliardy ve ztrátách, ale tam ty lidi stovky let úplně běžně hospodaří. Jo? Proč sakra to zemědělství není plastičtější v tomhle tom? Jo? Proč pořád jedeme to, co víme, že v těch dnešních podmínkách prostě nebude fungovat? Jo? Proč se nepoučíme? Když oni jsou tam taky schopní, vznikne tam zemědělství. Já vám říkal, že ubývá srážek. Jo, a to řekl, jste to čet.
Srážky přibyly v jižních části státu asi o 5% za posledních 26 let a v tom zbytku jsou stejný. A proč ti přehrady jsou suchý? Ty přehrady nejsou suchý. Podívejte se, že dávají v televizi pařížovskou přehradu, kterou já znám velice důvěrně. Ta byla postavená v roce 1907 jako retenční po velkých povodních, aby ochránila žleby. To je celý. Pak se tam takhle fungovala až do roku, já nevím, kdy je docela nedávné doby, kdy tam nainstalovali turbinu. Když tam dali turbinu, tak si požádali o minimální průtok pod tím tokem. Ten dali na 200 litrů, což je moc. A oni od té doby dodržují manipulační řád, takže když jim nic nepřitejká, tak to pustí dolů do toho zbylýho koryta. Ta přehrada, ten nádrž vůbec na to nebyla stavěná. Já jsem tam jezdil v dětství do roku 1960, tak pak ještě dlouho, tam prostě bylo 10 metrů vody a to se nehejbalo, čili to je prostě špatný, to jsou špatný manipulace. Ty ostatní nádrže ve východních Čechách jsou na tom mizerně, protože tam to sucho je opravdu daleko horší než kde jinde. Ale ty pastviny celou dobu nadlepšujou půl kubíku až kubík do vodice. To znamená, že v těch městech dolů, kde se vypouští do toho splašky a tak dále, tak to pomáhá. Dotýká to do Hradce, dotýká to do katolického uzlu, kde je odběr pro teplárnu, která když vypadne, což se může brzy stát, tak budou Pardubice a Hradec Králové bez teplý vody. Ono prostě to není tak jednoduché, že se někde dá něco zrušit. A k tomu Pěčínu, to zamrzelo tomu hradecký zastupitelstvo, to jako je jasný, ty řekli, že to nechtějí. Ale otázka, dokdy Hradec vydrží s těma zdrojema pitné vody, který má, protože tam je to na hranici. A je to opět zase střed ochrany přírody a je to opět nerozumný chování ochranářů, protože měli se stavět Mělčany jako nádrž, která by byla zásobní a která by mohla pouštět vodu do dědiny. Ochranáři řekli, že ne, že to musí být suchý podr, aby tam mohli prostě ty velký zvířata prostě postupovat tím dolním podružím. Dneska ten odběr vodárenský samozřejmě jede, protože si to nikdo neodváží, tu vodu nedodat, ty dědině neteče nic. Jo. V té zbytce tam prostě je to takhle, čili to je všechno provázané a ten Pěčín je tam samozřejmě perspektivní řešení pro Hradec Králové. Tak jako dobře, kdyby hradečáci říkali, proč Pražáci neumožní Pěčín, proč se neberou vodu z Vltavy, jo, to je to samé. Oni si teda můžou, Hradec si může brát vodu z Orlice, no ale nad tím je x obyvatel se špatnýma čistírnama, jsou tam všechny látky znečišťující a to oni mají. To je vždycky složitý, že jo, čili já tu zdobnici naprosto důvěrně znám, jak je tam pěkný. Tu přehradu bych tam nechtěl, ale zase druhá možnost je podzemní voda někde zlouční a to je zase to samý bledě vody. Máme čas na poslední tři otázky. Ještě bych pak zareagoval krátce. Ještě jednou dobrý den, já jsem chtěl jenom zareagovat, původně jsem chtěl reagovat na něco jiného, ale teď, jak se vlastně ta řeč přistočila ke zdrojům pitné vody versus přehrady a podobně, tak vlastně jsou tady ty možnosti přehrady, jsou tady možnosti spodní vody, no ale pak bych chtěl přece jenom podotknout, že vzhledem k rozvoji technologií, zejména membránových separačních čistících technologií, tak se přece jenom navýšila možnost využívat vodu pro pitné účely i ze zdrojů vod, které původně nebo dříve by neodpovídaly pro to, aby tu kvalitu té pitné vody po té úpravě, aby tu kvalitu pitné vody dodržely. Že ten technologický pokrok přece jenom v tomhle směru jako jde dopředu a ty ceny teda jsou jako hodně vysoké, ale ta možnost tady je. Pak jsem se chtěl ještě vyjádřit k tomu, že